Ahoj běhounci. Tak, přišel mi dotaz na to, jak se oblíkám na běh v takovémhle počasí. Dneska -4 stupně, sněží a my jsme pořád prostě svěží. Tak, ale dost komedie. Takže, co si beru na hlavu? Jak vidíte, nahoře mám čelenku Nessy. Čelenka Nessy je naprosto božská, to vám říkám na rovinu. Já úplně nesnáším čepice, protože někde jsem to psala, prostě já si v tom připadám jak nafouklej kondom. Takže prostě v té čepici je to pro mě peklo. Běhám v čelence, ať se děje, co se děje. Tak, rukavice. Rukavice jsou nedílnou součástí, protože mě je zima pořád. Rukavice jsou nějaký no name. Ty mi objednal můj muž. Jsou z takového toho neoprénu. Neprofouknou, prostě ne, není mi v nich zima. A ty jsou odněkať z Číny. Odkať nevím, říkám, mám je od muže. Tak, tadyhle ta bunda. To je od Adidasu, je to úplně jednoduchá. Černá bunda, lehonká, prostě proti větru, proti dešti, neprofoukne, je mi v ní strašně dobře. Další vrstva, kterou mám na sobě, tak kromě těch sluchátek, který hnedka zahodím, tak je tadyhle ta zelená mikina od Karimoru. Já ji většinou používám na podzim, používám ji hodně dlouho, protože je dost teplá a taky přesně funkční, prostě odvede všechno, co má. Tak, má úplně božský kapci, kam narvu všechno, co potřebuju, jak vidíte. Mám tam toho hodně. Tak. A taky. Poslední vrstvou, kterou mám, tak je triko s dlouhým rukávem. Funkční, od Nike, s tím, že teda triko mám buď s dlouhým nebo s krátkým rukávem, podle toho, jak moc velká zima je, ale většinou i s krátkým. Dál už se slíkat nahoře nebudu. Tak, co mám? Tak mám ještě tadyhle ty elastáky, taky od Nessy, ty jsou na zimu, takže jsou to termoelastáky, nemohla jsem si vzpomenout a ty jsou taky skvělý. Musím říct, že jsem hrozně dlouho čekala na recenzi, abych o nich mohla něco říct, protože jsem vůbec nevěděla, jak budou hřát nebo nehřát. A jsou skvělý. Co mě na nich úplně, co mám úplně na nich asi nejradši, tak jsou tadyhle ty kapsičky, které mám fakt jako při ruce, narve se do nich. Hlavně do nich narvu tadyhle ty dobrůdky, že když svolávám psa, tak si jenom šáhnu a tak si prostě šáhnu a mám je u sebe. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, mají božský, teda normálně, jako klasicky mají zipy, což třeba ty od toho Under Armouru nemají, takže se tam vejde lítko, jaký budete potřebovat, jaký máte. Další věc, kterou pod těma elastákama mám, tak jsou klasický kompresky. Já používám většinou SLS-3, protože u nich mám nejlepší ten kompresní efekt. Mám ještě nějaký od Eleven, mám z Lidlu. Z Lidlu jsou takový jakože spíš jako ponožky, ale jsou zase příjemný, když prostě je potřebuju jenom tak. Tak, to jsou tadyhle ty. A poslední věc, tak mám boty neoprenový, Gore-Texový, takže prostě mě do nich neteče. Jediná jejich nevýhoda je jejich váha. Tak, a to je asi všechno, co jsem vám k tomu dneska chtěla říct. Tak vidíte, že to není žádný, že bych se oblíkala nějak extra teple, ale prostě člověk se při tom běhu zahřeje a v takovémhle oblečení si myslím, že neprochladne. Díky, mějte se, ahoj!